Ahoj, jmenuji se Jakub Langner a toto je podcast pro všechny lékaře, kteří se zajímají o svoji profesi a chtějí vědět i ještě něco málo navíc. V dnešním díle rozeberu s primářem Zelou problematiku prevence v pneumologii, zavzpomínáme na COVID-19, dotkneme se palčivého tématu postavení pneumologie v české medicíně a uslyšíte i jeho názor na poutě do Santiago de Compostely. Tak jdeme na to. Vítám vás ve svém podcastu pro doktory, kde si zvu zajímavé hosty ze světa zdravotnictví a medicíny. Dnes je mým potěšením přivítat zde primáře plísního oddělení nemocnice ve Frýdku-Místku, doktora Ondřeje Zelu. Ahoj Ondro. Ahoj Kubo, děkuji za pozvání. V roce 2002 si ukončil studium gymnázia Petra Bezruče ve Frýdku-Místku. O 21 let později se stal primářem plísního oddělení ve stejnojmenném městě. Takhle si to plánoval? Určitě ne. Já doufám, že většina kolegů, kteří tady budou sedět, budou odpovídat podobně. Já jsem neplánoval ani medicínu, ani práci ve Frýdku-Místku, ale prostě řízením osudu jsem se tady do toho města vrátil, protože jsem po škole nechtěl pracovat ve fakultní nemocnici. Zažil jsem to na fakultě, na první lékařské fakultě a zdálo se mi, že pro mladého doktora je lepší začít v nějaké menší nemocnici, kde se v uvozovkách dostane rychleji ke všemu. To bylo takové klišé, které se tehdy říkalo a do dneška toho nelituju ani výběru medicíny. Já jsem to tehdy měl trochu jednodušší, protože v době, kdy jsem maturoval, tak poprvé první lékařská fakulta brala bez přijímaček. Já jsem si tehdy na to věřil, že na to mám skrze různé olympiády a tak dále. Takže jsem už vlastně v březnu před maturitou věděl, že mě na tu školu přijali, že ta maturita potom byla trošku jednodušší pro mě a nelitoval jsem toho, do dneška toho nelituju. Co tě motivovalo, aby se zvrátil právě do rodného města? Tak jednak mě motivovalo to, že jsem nechtěl žít v Praze nebo v tom ve velkém městě. To říká se, že nejlepší město na život je město do 100 000 obyvatel, to připlatí celosvětově, tak Frýdek-Místek do toho zapadá. Navíc můj brácha v Praze žije a říkal jsem si, že se vrátím i z rodinných důvodů kvůli rodičům, abych jim byl blíž a už tehdy jsem si myslel, že tady ta nemocnice není úplně špatná, nebo měla takovou pověst relativně dobrou, takže jsem se řízením osudu vrátil. Dle Ústavu zdravotnických informací a statistiky bylo v roce 2022 diagnostikováno 6800 nových případů karcinomu plíc. Je to třetí nejčastější tumor v České republice, když nepočítám ty kožní nádory. Incidence dlouhodobě roste. Korelace mezi karcinomem plíc a kouřením se prokázala už v 50 letech minulého století. A zároveň zhruba třetina populace, nebo české populace kouří a celospolečenské náklady na užívání tabáku dosahují ročně desítek miliard. Je podle tebe činnost státu ve smyslu nějaké prevence kouření dostatečná? Neměla by být cena cigaret ještě vyšší? Nemělo by probíhat víc osvětových kampaní? Tak to si myslím, že je poměrně hodně široká otázka, protože stát je v podstatě ve vztahu k cigaretám nebo k tabákovým produktům v konfliktu zájmu, protože on z nich má poměrně velké daňové příjmy. Když jsem si připravoval nějakou prezentaci, mám pocit, že to bylo téměř 100 miliard korun ročně, co Češi utratí a z čehož plynou ty daňové příjmy, což je v podstatě rozpočet ministerstva obrany. A na druhou stranu by se stát měl obecně starat o zdraví populace, že? Je věčná otázka, jak moc má stát do toho zasahovat, jestli má omezovat neřesti svých občanů, jestli to není vlastně občanská svoboda toho člověka. Samozřejmě toto my těžko postihneme třeba ve veřejném zdravotním pojištění, protože kuřáci nejsou žádným způsobem u nás diskriminováni, nebo v něčem nejsou zásadně diskriminováni. Takže upřímně myslím si, že žádný stát to nemá jednoznačně vyřešené, protože tak, jak říkám, je to konflikt zájmu, to znamená obecné zdraví populace, jak moc ho máme ovlivňovat, jak moc máme působit na jednotlivce výchovně, to znamená formou nějakých sankcí, poplatků a tak dále. A na druhou stranu ty peníze z těch daňových příjmů jsou poměrně podstatné. Takže by se to mělo spíše nechat na nějaké neziskové organizace. Myslím, že v roce 2007 vznikla kampaň Kuřáku smrdíš a spočívala v tom, že nějací nejmenovaní nebo anonymní lidé sprejovali na různé objekty nápis Kuřáku smrdíš, respektive Kuřačko smrdíš. To je samozřejmě extrémní příklad, ale měla by to být
právě jako parketa těch neziskových organizací, tyhle ty kampaně? Určitě, jako částečně tu roli státu ty neziskové organizace suplují, ale to je spíš třeba otázka Spojených států nebo tam, kde ten státní sektor není tak velký. Já si spíš myslím, že ten pohled, který ty dáváš, je trošičku pohled už do minulosti, protože myslím si, že klasické kouření cigaret už je na ústupu. Já si myslím, že je to otázka 10-15 let, kdy v západní Evropě už se nebudou klasické cigarety vůbec prodávat, protože už je nikdo moc nechce. Ta generace těch kuřáků, kteří na nich závislí jsou, odejde časem a drtivá většina mladých lidí, kteří s kouřením začínají rovnou elektronickými cigaretama. Čili já si myslím, a je to trochu kacířská myšlenka z mé strany v rámci odborné komunity, že já bych moc to kouření těch cigaret už neřešil, protože to prostě dojede a dojde to s tou generací, která s těma cigaretama ještě začínala klasickýma, ale lidi, kteří jsou našeho věku nebo mladší než my, už z velké většiny s tou elektronickou cigaretou začínají přímo a my vlastně nevíme, co ta elektronická cigareta ve vztahu k tomu karcinomu plic jako takovému bude dělat. Jo, vem si, že kouření bylo moderní už před mnoha lety, to není nic nového, ale opravdový nárůst kouření a ve smyslu rakoviny plic začal až po té druhé světové válce. A ono se říká, že největší vliv na to rozšíření kouření mezi tu mladou populaci obecně měla třeba druhá světová válka, protože velké tabákové firmy sponzorovaly americké vojáky. Když se podíváš na film válečný z druhé světové války, tak tam neustále ti Američani mají cigarety, ti mladí kluci, že? Lucky Strike, jiné značky, které v té době byly. No a ty firmy jim to vlastně poskytovaly prakticky zdarma a tím si zajistili, že ti lidé, kteří v tom stresovém období těch bojů a celé té nestability si na ty cigarety zvykli, tak je dokouřili až do konce života. Že? Čili za mě jako cigarety už jsou pase. Já osobně rozumím tomu pohledu i toho zdravotnictví, i laiků, i lékařů na to, ale když vidím mladé kolem sebe, když se podíváš kdekoliv, tak jako dneska už na tu klasickou cigaretu se i ti kuřáci té elektronické cigarety dívají, že je tak trochu společensky vylučující. Aspoň můj názor. V roce 2016 schválila poslanecká sněmovna takzvaně protikuřácký zákon, tedy vlastně úplný zákaz kouření na nastupištích, v restauracích, barech, zoologických zahradách a sportovištích. Pamatuji si, že v médiích bylo spoustu komentářů, glos o tom, jaké je to vlastně utiskování svobody, jak se sníží počty hostů v restauracích. V podstatě říkalo se, že provozovatelé restaurací nebudou mít co jíst. Nic takového se nestalo. Myslím si, že všechny restaurace velmi dobře prosperují. Nebyly vlastně tyto opatření z tohoto pohledu tedy moc mírné, neměla by přijít nějaká druhá etapa, kde by se vlastně zregulovalo to kouření na dalších veřejných místech, jak jsou třeba parky, náměstí, nějaké venkovní areály obchodních domů a podobně? To je zase otázka poměru toho, jak moc má ten stát dělat tu represi. Já si nemyslím, že by represe byla vždycky účinná v jakékoliv oblasti lidského bytí nebo řízení čehokoliv. Je trošku problém, že ten protikuřácký zákon zahrnuje i ty elektronické cigarety a když se sám podíváš kolem sebe, tak uplatňování tady toho zákazu je daleko mírnější vůči těm elektronickým cigaretám. Jo? Myslím si, že řada lidí je právě používá a kouří tam, kde by neměla, včetně těch restauračních zařízení a ten pohled té veřejnosti na ně daleko mírnější než na ty klasické cigarety. Jo? Četl jsem nějakou studii, když jsem si připravoval prezentaci o kouření, že třeba většina amerických rodičů ani nepozná tu elektronickou cigaretu, že třeba najdou u svého dítěte pubertálního věku, tak oni vlastně neví, jak to vypadá, protože ono to vypadá jako nějaké zařízení moderní, ten marketing těch firm je dost podobný jako marketing třeba Apple nebo podobných firm, takže oni to zařízení ani nerozpoznají. Jo? Čili za mě je spíš jako problém, jakým způsobem vymáhat ten zákaz kouření u těch elektronických cigaret. Jestli to rozšiřovat na jiné prostory, osobně mi tady toto vyhovuje z čistě osobního hlediska, protože opravdu jako obědvat v restauraci, kde se kouří, je pro mě osobně jako nekuřáka dost nepříjemné. Jak moc jako tu represi rozšiřovat? Já si myslím, že to je věčná diskuze jako pravice, levice, jak moc má ten stát zasahovat do tvé osobní svobody. To vidíme na různých jiných věcech, jako je Green Deal a tak dále, kde se vlastně řeší ten kolektivismus versus individualita. Víme, že na východ od nás, 1000 kilometrů od nás je prostě určitá říše, která tvrdí, že kolektivismus je to, co je důležité, že vlastně individualita člověka naprosto nepodstatná. Oni tak přistupují ke zdraví lidskému životu, ale my zase patříme spíš do té západní společnosti, čili u nás se vyzdvihuje ten individualismus. Za mě, já osobně ti na to nemám odpověď, ani kdybych byl politikem a měl bych tohle řešit, jestli ty represe rozšiřovat, protože si myslím, že to procento lidí, které dodržují předpisy, je v každé společnosti stejné. A ten margin nebo tu skupinu, kterou můžeš ovlivnit, tu šedou zónu, podle mě moc velká není. A je otázka, jestli se ti to jako vyplatí do toho investovat.
V roce 2018 vznikl mezinárodní projekt Nekuřácké nemocnice. Jehož cílem je nemocnice, kde se skutečně nekouří. Aspoň to je napsáno v tom letáku tohoto projektu. Jde vlastně o zavedení nekuřáckých prostor, monitorování užívání tabaku mezi pacienty a zaměstnanci a tak dále a tak dále. Je nemocnice ve Frýdku místku nekuřácká? Já mám pocit, že ten status, nevím, jestli ho máme oficiálně, ale vím, že kouření je tady prakticky všude zakázáno, nebo svého času bylo povoleno na jednom místě. Teď se nám tady vyskytly různé prostory, ty altánky, které se tady postavily, různě, které jsou velice hezké, ale to jsou v podstatě místa, kde jsem pochopil, že téměř kouření povoleno je. Nevím, jak moc oficiálně. Myslím si, že cigarety do nemocnic nepatří, tak jako jsou v tom tabákovém zákonu nebo protikuřáckém zakázán jejich prodej, čili tady v bufetu bys neměl koupit cigarety, nic takového, tak si myslím, že my jako zdravotníci bychom měli jít trochu vzorem, ale bohužel pamatuju si nějakou starou studii z dob svých studií, 30 nebo 40% zdravotních sester bylo uvedeno jako kuřaček a u lékařů asi 13%, tam bylo to procento trochu menší, ale pořád to bylo relativně vysoké číslo, když se podíváme na staré seriály, já nevím, nemocnici na kraji města, tam kouřili všichni, kdekoliv, kdykoliv, takže já si myslím osobně, že jako nemocnice by měla být zapovězena stran cigaret. 80% lidí s rakovinou plic přichází k lékaři pozdě. Na základě toho vznikl screening karcinomu plic, který vlastně odstartoval 1. ledna roku 2022. Provádějí to akreditovaná pracoviště, které vlastně dělají low dose CT. Ví ta odborná pneumologická společnost už, jaký je zájem o tento program ze strany vlastně veřejnosti? To je velice jako složitá otázka, kde já musím hodně šlapat po tenkém ledě a dávat si pozor na to, co řeknu takhle. Ono to je pilotní program a není to screening, on je to program časného vyhledávání nebo časného záchytu. Tam se trošičku slovíčkaří. Ono to nesplňuje podmínky screeningu, ty arbitrární, proto se tam to slovo nikde oficiálně neobjevuje v těch materiálech, nebo nemělo by se objevovat. Je to teda pilot, kde se vlastně zkouší, kolik těch lidí se do toho programu zapojí. Je to regionálně závislé, samozřejmě v těch velkých městech je ta úspěšnost relativně vysoká. Z mojí praktické zkušenosti tady mezi našimi pacienty o to není příliš velký zájem. Je pravda, že mělo by to být primárně úkolem praktických lékařů rekvírovat ty pacienty. Z mojí praxe osobně, s čím jsem se setkal, to většinou probíhá standardně tak, že ten pacient absolvuje 1 až 2 ty low dose CT a pak už se buď neukáže, nebo se neobjedná, neprobíhá to dál. Problém je ten, že ti lidé nechápou, že ten screening je poměrně drahý pro tu pojišťovnu, protože my vlastně spoluúčast máme minimálně v tom systému a ono je to něco za něco. My vám dáme screening a vy přestanete kouřit. Oni většinou tu druhou část nechápou. Oni to berou tak, že jim děláme nějakou prohlídku, která jim řekne, seš v pohodě, můžeš kouřit dál, protože na těch plicích nic nemáš. A je to v pořádku. Jo, takhle si část těch lidí ten screening vykládá a to tak z kulárních postřehů jsem pochopil, že platí všude. Druhá věc je u toho screeningu velice nebezpečná, když do něho vstoupí člověk, který je citlivý nebo je nějakým způsobem úzkostný, tak závěrem prvního low dose CT může být třeba máte tam 2 nebo 3 drobné uzly, je to v pohodě, nic to není a my vám za rok uděláme to low dose CT znova. To je přesně podle těch guidelineových jakoby doporučení nebo podle metodiky toho programu. A ten člověk se vrátí domů a řekne, pan doktor mi říkal, že tam něco mám, on mi k tomu jako nic moc neřekl, že to je v pohodě, ale já si myslím, že mám nádor a že o to bude růst, jo? A že vlastně přijdu za ten rok na to vyšetření znova, a co když už to bude větší, jo? To je věc, která samozřejmě se nikde oficiálně nemůže uvádět, protože to není ani sledováno, ale z mojí zkušenosti část těch pacientů je tím hodně stigmatizovaná. To je obecně problém dnešní medicíny. Kdokoliv tvrdí, že je zdravý, je mu 60, pošli ho na kompletní odběry a vždycky tam najdeš nějakou patologickou hodnotu. Jo? Čili ta informace pro toho pacienta nemusí být vždycky dobrá. Jo? No zase i ten negativní nález nebo hraniční nález tě jako neuspokojí. Takže to je z mojho praktického pohledu. Samozřejmě kolegové z jiných nemocnic by určitě oponovali. Každopádně teď to konkrétní číslo z hlavy neřeknu, ale není jakoby vysoké, ale argumentuje se tím, že to je pilot, že to není prostě už jako ten program definitivní a na základě jeho výsledků se potom vlastně bude uvažovat o tom, jestli se to udělá jako v tom oficiálním režimu. Je to na základě těch velkých amerických nebo studií z Beneluxu, takže nějaký přínos by to mělo být, ale obecně ty screeningové programy jsou zní to vždycky dobře, má to hlavu a patu,
Ale obvykle to nepřináší takový výsledek, jako bychom čekali a jako bychom chtěli. Čili nechci to nějak zpochybňovat, nechci říct, že to je kontroverzní, ale je třeba to brát ve všech těch aspektech. Jo, každopádně to, co říkáš, platí. Operovatelných je 10 až 15% lidí s karcinomem plic, což je strašně málo. Ze své praxe, teď jsem zrovna v ambulanci takové pacienty viděl, v podstatě jediný člověk, který má šanci karcinom přežít, je ten, který má udělaný rentgen plic z nějakého zbytečného nebo jiného důvodu, předoperační vyšetření. Typicky to jsou zbytečné v uvozovkách nebo elektivní operace, žlučník, kýla, jo, ti lidé prostě nemají žádné symptomy, přijdou na to předoperační vyšetření, na rentgenu se něco najde, operace se stopne, oni mají jedničkové tumory, jo, čili ti jsou resekabilní, ale samozřejmě žádné potíže nemají. Jo. Jak se říká na medicíně, když se učíš, jakmile máš symptomatický karcinom, tak už většinou je pozdě. Jo. Takže asi tak, jo, na to taky to doporučení, jako je to snaha určitě to posunout dopředu. Je pravda, že je problém s kapacitou těch vyšetření, protože CT pracoviště je relativně málo, těch indikací na CT přibylo napříč medicínou strašně moc. A my jsme začínali s tím, že akreditace byla pouze v Novém Jičíně v Ostravě. Nový Jičín, myslím, že Ostrava nové pacienty nebere. Nový Jičín taky tu kapacitu nemá velkou, takže jsme nebyli ani schopni naplnit ty intervaly těch kontrolních vyšetření. Teď jsme zažádali o tu akreditaci sami, protože asi to není tajemství, že budeme mít druhé CT na jaře, takže pak je možnost, že když ti pacienti nebudou muset jezdit daleko, takže se toho programu budou účastnit raději. Jo, to je zase specifikum České republiky, že lidi neradí cestují za zdravotní péči. V Americe je to běžné, že? Takže tak. Jak si už říkal, tou primární prevencí se u nás zabývají hlavně praktičtí lékaři. Jak si myslíš ale, že by měla být role jako pneumologa, jakožto specialisty v edukování široké veřejnosti? Měl by pořádat nějaké přednášky pro širokou veřejnost, nebo nevím, měl by si stoupnout někde na stupínek na náměstí a křičet kuřáku smrdíš? Nebo... Takhle, já si jako myslím, že, a teď to řeknu hodně lidově, jo, teď to bude můj hodně syrový názor, ale občas ho někde řeknu. Hele, varování o škodlivosti cigaret se lepí na krabičky v Československu nebo v Československé socialistické republice od roku 1979. To je 640 let pomalu, jo. A když ti přijde do ambulance pacient, který tvrdí, že kouření neškodí zdraví, že naopak je prospěšné, tak je otázka, jestli s takovým člověkem vůbec má cenu v tom smyslu pracovat. Jo? Protože myslím si, že to, že cigarety škodí zdraví, slyší každé dítě na základní škole, vidí to v televizi, vidí ty kampaně, které probíhají, vidí, že cigarety mizí z těch filmů a tak dále. Čili myslím si, že průměrně inteligentní člověk tu informaci má. A teď je otázka, když tu informaci má, ta motivace jako nemůže být externí, že ta motivace musí vycházet z toho člověka, čili každý zdravotník má povinnost provést krátkou intervenci toho člověka na tu škodlivost kouření, upozornit, že to třeba ortoped by to měl dělat. Takže my se to takhle snažíme dělat. Existují různé spolky, ČARO a takové ty pacientsko-lékařské spolky, které nějakou aktivitu vyvíjí, ale myslím si, že ta kampaň je poměrně jako soustavná, trvalá, každý to pozná na ceně cigaret, jo. A je otázka prostě, já si myslím, že průměrně inteligentní člověk prostě ví, že kouření škodí zdraví a jako říkat mu to, představovat mu to a mluvit o tom s ním, jako by to byl člověk dítě v první třídě, jako nemá moc smysl. Je otázka, jak moc vynakládat energii tímhle směrem. Máme protikuřácké poradny, které ti umožní, já nevím, si o tom povykládat, umožní ti třeba mít tu kontrolu, změřit ten, já nevím, kotinin v moči, karbonyl, hemoglobin, jo, že si máš nějakou zpětnou kontrolu, máš nad sebou ten bič, ale přece jenom ty léky jsou volně prodejné, můžeš si to koupit, informace si najdeš na webu. Jo, zase otázka, jako jak moc tady má to zdravotnictví být paternalistické. Za mě, kdo nechápe, že kouření škodí zdraví, prostě má smysl s ním pracovat. Jo. Když ti pacient řekne, že jen vejpuje, snažíš se ho od toho nějak odradit, nebo jen pokrčíš rameny a pomyslíš si, že je to lepší, než kdyby kouřil? To je dobrá otázka, na to má každý asi trošičku jiný názor. Já osobně se snažím ty klasické kuřáky, kteří, dejme tomu, jsou ve středním věku, přesvědčit, aby s tím kouřením skončili, něco jim k tomu povykládám, doporučím jim, já nevím, Defumoxan nebo nějaké ty volně prodejné léky, které jsou k dispozici. A když se jako ošívají, tak jim většinou se snažím říct, tak aspoň zkuste, vždycky řeknu, je to off record, neměl bych to říkat, ale zkuste aspoň přejít na tu elektronickou cigaretu. Přijdou na kontrolu za půl roku, řeknou, doktor, já jsem to zkusil a mi to prostě nedělá dobře, dráždí mě to, vrátil jsem se k těm klasickým. Někteří to míchají, že používají klasické cigarety a elektronické. Takže za mě asi pravděpodobně je lepší kouřit ty cigarety elektronické, protože tam aspoň v těch základních složce víme, co je za léky, nevíme, co je v těch příchutích, ale pravděpodobně ta kancerogenita bude nižší v té sumě, než u těch klasických cigaret. Jo, to je
Nedávno se objevil lidský metapneumovirus v Číně. Byla z toho taková chvilková panika. Nicméně musím se vrátit trošičku ke COVID-19. Za období celé pandemie zemřelo přes 43 000 lidí. Jen pro představu v roce 2018 zemřelo celkově dohromady 113 000 lidí, čili jedná se poměrně o velké číslo. Jaký máš pocit ze zvládnutí pandemie v České republice a v Moravskoslezském kraji? Tak my jsme toho byli účastní přímo, protože naše oddělení spolu s internou vlastně obstarávalo tu běžnou péči o nemocné. Byl to velmi surový a syrový zážitek pro nás, protože se úplně změnilo spektrum péče. Co bylo zvláštní, bylo, že některé diagnózy zcela vymizely, jiné než COVID, že vedlo to k takovému nějakému paradoxu. Byl to vlastně test toho, jak funguje zdravotnictví ve smyslu ambulantní péče, co se stane, když ti pacienti najednou přestanou chodit do té nemocnice. Zjistilo se, že to kolaterální poškození tak velké nebylo. Nicméně z mého laického pohledu dělalo se, co se mohlo. Já si myslím, že ty možnosti byly všude na světě stejné. Zase ta role toho státu byla složitá, protože byly země zcela benevolentní jako Švédsko, že, které vlastně žádnou respektive žádné omezování pohybu osoba tak nedělalo. Pak bylo Španělsko, které bylo zase extrémní tím, že tam ta epidemie vlastně doslova začala, že Španělsko, Itálie, kde byly ty lockdowny silné. Ono se nakonec ukázalo, že zpětně asi, že ten švédský model byl rozumnější. Na druhou stranu Švédsko má trochu jinou distribuci populace, že tam velká část těch lidí žijou ve městech na tom jihu, ale ten střed a sever je poměrně řídce osídlený, takže tam není problém se těm společenským kontaktům vyhnout. A zpětně se to vždycky hodnotí jako velice složitě. Do toho vstupovalo spousta prvků, že viděli jsme prostě kampaň očkovací, která se dělala, tu dezinformační kampaň, to poškození, které to vedlo u těch lidí, kteří přišli o své příbuzné, nebo prostě do dneška si myslí, že mají v těle nějaké čipy a tak dále. Takže já si myslím, že my jako zdravotníci jsme dělali, co jsme mohli. Ta první byla drastická, mortalita byla 22-23% na standardním oddělení. Ti lidé umírali často bez přítomnosti svých příbuzných, což bylo velice kruté pro ně. To jsme vnímali, s tím jsme se nesetkávali do té doby. A víme, že velmi rychle se naplnila hlavně kapacita těch intenzivních lůžek, proto vlastně ty lockdowny byly dělány. Ne proto, aby lidi neonemocněli, ale proto, aby se udržela ta intenzivní péče funkční. Takže každá ta další vlna byla už trochu jiná. Myslím, že pak byla ještě ta delta nebo jedna taková atypická, ale postupně to klesalo a my jsme se prostě naučili. Spoustu věcí jsme se naučili, postupně se objevily nové léky, že objevil se ten remdesivir, který nějaký vliv asi měl na ten průběh té nemoci. No, potom se z toho covidu stala více a více ambulantní záležitost, ale všichni si to velice dobře pamatujeme a nikdo to nechceme znova zažít. Vnímáte teďka vlastně po té covidové pandemii v plicních ambulancích nějaký dopad jakoby té pandemie? Máte hodně pacientů například s long covidem nebo s nějakými plicními problémama, které souvisí s tou pandemií? Víš co, ten postcovidový syndrom byl hrozně moderní, na tom se určitě udělalo spousta doktorátů a spousta článků a studií. Je pravda, že čím déle od toho covidu je, tak tím jako jsou ty data takové, nebo ty názory se podle mě v čase mění. Jo. Já si myslím, že část těch lidí, kteří po tom covidu měli nějaké přetrvávající intersticiální změny na tom CTčku, tak dost často už ty změny možná měli předtím, jenom se to nevědělo, protože nebyli nikdy CTčkováni, rentgenováni. Většina těch pacientů se zahojila. Já si upřímně nepamatuju, že bych viděl nějakého pacienta, který by měl stejný rentgen, jako měl bezprostředně po covidu. Většina těch lidí se vyhojila. Samozřejmě ten postcovidový syndrom, když zase v nějakém článku sbírali jeho symptomy, tak jich napočítali asi 180. Jo? Z toho nejčastější je samozřejmě dušnost, kašel, únava, ale byly tam různé bizarní příznaky a já se tak trochu bojím, aby se z covidu nestalo něco, jako byla svého času borelioza nebo chlamydie. Jo? Na to se dá svést cokoliv. Může se stát, že pacient za 10 let přijde a řekne, že má prostě chronický únavový syndrom, protože měl před 10 lety covid, nebo že ho bolí záda, protože měl před 10 lety covid. Jo? Či ten covid byl svého času společenské stigma a teď si myslím, že se z něho do budoucna možná u části pacientů stane taková berlička, že se na to bude svádět různá úzkostná porucha, deprese a tak dále. Jo? Čili spíš teď, co konkrétně ještě řešíme po těch covidech, třeba po těch dlouhých ventilacích problémy se zúžením průdušnice, jo? Když ti lidi byli dlouho ventilováni, tak to se nám ještě občas stane, že někoho vidíme, kdo má vlastně problémy po té dlouhodobé ventilaci pro covid, ale že by někdo měl v uvozovkách zajízvené plíce a nějaké aktivní plicní poškození, to si myslím, že těch pacientů bude minimum.
V roce 2022 proběhl průzkum mladých lékařů mezi mediky, který vlastně hodnotil data z takových anket, z takových dotazníků. Mezi jinými hodnotil i zájem o různé obory. A já jsem se díval, že obor pneumologie byl v pořadí 11. od konce a zvažovalo ho 15 mediků. Před pneumologií byl obor například jako lékařská genetika nebo soudní lékařství. Je podhodnocená role pneumologie ve srovnání s jinými obory? Mělo by se něco změnit, aby byl obor více respektován eventuálně? Určitě. Ono, jako problém pneumologie je si myslím i ten způsob té vysokoškolské výuky, kdy nějakou dotaci to má, ale z mojí zkušenosti konkrétní, jak říkám, plicní bylo vnímáno trochu jako možná v minulosti rentgen, vždycky to bylo trošičku zvláštní oddělení, specifické, i ve smyslu třeba umístění té budovy, dost často to bylo historicky někde na okraji nemocnice. A teď to řeknu hodně laicky, pracovali tam zvláštní lidé, kteří prostě měli takový zvláštní vztah k tomu okolí a do jisté míry ten svůj obor bránili. On samozřejmě, jeho zlatá léta byly v době tuberkulózy aktivní, to znamená někdy do toho roku 89, pak se postupně změnilo to spektrum diagnóz a změnila se vlastně potřeba toho oboru. Ten obor se stal do velké míry ambulantním. Většiná diskuze, když se bavíš s někým akademikem, který pracuje v fakultní nemocnici, já si osobně myslím, že péči o standardního plicního pacienta akutního zvládne internista nebo intenzivista. Je pouze několik diagnóz, které v té nemocnici musí řešit nebo měl by řešit pneumolog. To jsou právě ty nádory, intersticiální plicní procesy, nějaké těžký chopen, těžké astma, ale zbytek zvládnou lékaři tady těch základních specializací. Jako představa, že pneumotorax ošetří líp pneumolog než árový lékař nebo intenzivista, si myslím, že je lichá. Nesmíš to nikde říct moc veřejně, protože oni to neradi slyší. Na druhou stranu ty plicní kliniky určitě smysl mají v těch fakultních nemocnicích, že musí vzdělávat ty lékaře a udržovat ten obor. Já mám pocit, že ta pneumologie se více a více začlenuje do interny, tak jako je to u nás, protože těch překryvů je mnoho. Je to kardiologie, že prostě příznaky plicních a kardiálních nemocí se do jisté míry stírají, včetně rizikových faktorů, jako toho kouření. Zasahujeme trochu do revmatologie, trochu do nefrologie, máme nějaké systémové nemoci pojiva, které můžou poškozovat více orgánů. A i takový ten celkový sentiment i v rámci intenzivní péče mám pocit, že tu pneumologii jakoby vtahuje zpátky, jo? Že ta pneumologie dříve stála trochu bokem a tuberkulóza, nechci říct, že je vyřešená, ale prostě u nás my se dostáváme do situace už rozvinuté země, to znamená, víme, že část pacientů, která ne větší, ale část pacientů, kteří tu tuberkulózu mají, se v České republice nenarodili. To teď samozřejmě v souvislosti s příchodem Ukrajinců se ukázalo, že těch pacientů nových je poměrně dost tady z té oblasti, ale to není špatně. To je prostě běžná situace zemí, které mají migraci, kam přichází lidé z jiné části světa, takže i ta tuberkulóza je trošičku upozaděná. Jo. Máme to v názvu toho oboru, ono to možná někoho taky odrazuje, kdyby to byla jenom pneumologie, tak je to asi atraktivnější, nebo respirační medicína, tak jak se to jmenuje v některých jiných zemích. Na druhou stranu, když dáš do názvu oboru fyziologie, tak on se ten obor hůř ruší. Protože když to potřebuješ politicky prolobovat, tak řekneš, přijdou tady migranti z východu, ze střední Asie, z Afriky a ti budou mít tu tuberu, kdo se o ně bude starat. Že? Ale na ty mediky to může působit samozřejmě odrazujícím způsobem. Já si myslím, že to je obor fajn, že je malý, podstatně menší než interna, je o něho velký zájem, pneumologů je málo a jsou poměrně vyšším věku a jako ambulantní obor to není vůbec špatně placené, takže před pár lety zemřel náhle profesor Kolek, dlouholetý přednosta plicní kliniky fakultní nemocnice v Olomouci. Nadále zůstává pověřený vedením doktor Jakubec. Ve fakultní nemocnici Ostrava na plicní klinice vůbec přednosta není, co jsem se teda díval, je tam, nebo vede to primářka Popelková. To jsou nesporně výborní lékaři, ale nezažívá pneumologie minimálně tady na Moravě a ve Slezsku jakousi krizi akademické elity? To je hodně široká otázka. Úplně přesně nevím, co myslíš krizi akademické elity. To znamená, že jestli je málo lékařů habilitovaných, nebo... Přesně tak. No. Víš co, ono v té pneumologii nikdy tolik těch profesorů nebylo, tolik. Profesor Kolek měl tu úžasnou vlastnost, že byl
bych řekl, taková renesanční osobnost a znali ho i lidé, kteří plicní nedělali, což moc pneumologů, které by znali lékaři z jiných oborů není, ale profesor Kolek byl jako známý a co z toho olomouckého pracoviště udělal je skvělé. Myslím si, že na to, že je to město poměrně malé a ta fakulta je malá, tak to pracoviště mělo svůj zvuk. Já si myslím, že to není krize akademických elit, ale je to obecně krize prostě fakultní medicíny, protože mám pocit, že tak, jak se mění ta generace, ty jsi zástupce mladší generace, dneska už lidi nemají moc zájem o to dělat vědu, nemají zájem nastoupit do toho akademického kolotoče, dělat si ty PhD, dělat si docentury, protože to docela hodně práce za relativně málo peněz. Ty fakultní nemocnice jsou poměrně hierarchické, hrají tam roli vztahy mezi těma lidma a tak dále, co si budeme nalhávat, tak to v realitě je. A mám pocit, že to opravdu není jakože krize akademických elit, je to krize obecně prostě, nechci říct společenská, ale krize, která pramení z té generační proměny. Jo? Ono, když chceš tu medicínu dělat a mít nějaký kvalitní život, tak z pohledu mladého lékaře se necháš zaměstnat v nějaké ambulanci, kde bereš prostě krásné peníze, které má tady lékař se službama, máš čistou hlavu a můžeš se věnovat tomu té rovnováze volný čas a práce. Že? Ta fakultní kariéra je poměrně náročná, tvrdá, trvá dlouho, že? Dneska ta trpělivost těch lidí je menší, té mladší generace. A takže si myslím, že to není jenom pneumologie, že to je i v rámci jiných oborů, ale máš pravdu, že tady ta situace je trochu jiná, protože ostravské pracoviště už není klinika, to už je oddělení, které ztratilo vlastně statut kliniky a spadá pod interní kliniku, což může některé lidi třeba odrazovat, protože to není klinické pracoviště nebo fakultní pracoviště v tom pravém slova smyslu. No. To jsem právě úplně nepochopil. Oni vlastně na stránkách Fakultní nemocnice Ostrava je napsané oddělení, ale zároveň v nějaké jiné jako podsložce je napsané klinika. Ne, klinika už nejsou. Oni ztratili statut kliniky, to pozadí úplně přesně neznám, ale jsou teď začleněni pod interní kliniku pod profesora Václavíka. No a ty personální problémy jsou do jisté míry všude, protože, jak říkám, ten tlak těch řetězců, kteří provozují ty ambulance, je velký a ty platové podmínky, které nabízejí, jsou pěkné. To znamená, já si pořád myslím osobně, že je zajímavější pracovat v nemocnici, protože se udržuješ v nějaké mentální kondici a ve střehu. Já bych nechtěl pracovat 5 dní v týdnu v ambulanci. Myslím si, že ani v 50, pokud se dožiju, ten názor nebudu mít jiný. Ale ta krize těch akademických elit je podle mě krize jako celospolečenská, nebo ne krize, to je změna. To nemůžeme říkat, že ti mladí lékaři, kteří k nám přichází, že jsou líní, nebo jo, oni vlastně chtějí možná to, co jsme chtěli i my, když jsme nastupovali, a jsou hlasitější. Dokážou si jakoby více ozvat, než jsme se ozvali my. Já třeba, když jsem tady nastoupil a začal jsem sloužit, tak já jsem to bral jako v uvozovkách, že to je podsta, že můžu sloužit. Mě ten primář vlastně nechá sloužit. Jo? Samozřejmě vnímal jsem ten stres, ale na druhou stranu jsem to bral jako, nechci říct pokorněji, to by znělo arrogantně, ale na některými věcmi jsme možná tolik nepřemýšleli. Brali jsme je prostě jako fakt, který v tom systému je, a to, že se teďka mění ta generace těch zdravotníků, nejenom lékařů, ale i sester, která přichází, prostě povede k tomu, že se bude muset změnit ten systém. Mohl by ten zájem o pneumologii jako obor změnit peníze? To znamená, v čem vlastně konkrétně se dá vydělat v pneumologii nejlépe? Je to bronchoskopie? Jsou to spánkové laboratoře? Víš co, v tom ambulantním sektoru si myslím, že je to především to funkční vyšetření, to znamená, pokud máš tu takzvanou kabinu, jsi schopný dělat bodyplethysmografii, difúzi a děláš ji v těch intervalech, v kterých ji dělat můžeš, tak to bodový zisk na toho pacienta je poměrně slušný. Ta endoskopie zase tak výnosná není, v té nemocnici se to trošičku ztratí v těch paušálech a platbách, ale když pracuješ ambulantně a děláš opravdu poctivě ta funkční vyšetření, tak si myslím, že se můžeš dostat k dobrému objemu bodů. Myslím si, že obecně dneska už ty peníze takovou roli nehrajou a nejsou takovým motivačním prvkem. Já to vnímám skrze sebe. Když by mi někdo nabídl práci ve špatné nemocnici za o třetinu, o polovinu vyšší plat, než mám, tak bych tam nešel prostě, protože mi celkem záleží na tom, co dělám a s kým to dělám. A myslím si, že všichni lékaři a testovaní, kteří slouží, mají pěkné příjmy v nemocnicích. V tom privátu mají o něco víc, ale už ten rozdíl není tak dramatický, jako býval. Už to není x násobně, už je to třeba 30-50%, nevím přesně. Jo, ale myslím si, že a to je správně, protože ty lékaře potřebuješ udržet v těch nemocnicích. Že? Minulý rok jste provedli 27 EBUSů, to znamená endobronchiálních ultrasonografií. Splnili jste tak svoje cíle? Je to dost nebo málo? Je to
Já bych řekl, splnili jsme realistické cíle. Cíl asi dlouhodobý by byl zhruba 50 těch vyšetření ročně, což odpovídá počtu týdnů. My děláme 1 vyšetření týdně. Pro srovnání třeba Brněnská fakultní nemocnice, kde to dělají hodně, má asi 70 těch vyšetření za rok. Jo? Čili kdybychom se dostali k nějakým 50, tak je to super číslo. Myslím si, že ta reálná potřeba těch vyšetření je zhruba asi kolem těch 40-50 v našem spádu. Tento rok plánujete zavedení REBUS, radiální endobronchiální ultrasonografie. Co konkrétně to vlastně přinese pacientům? Pacientům to přinese takhle. 72/3 nádorů plic jsou té periferní části plíce. To znamená, my se k ním klasickým bronchoskopem nedostaneme a proto potřebujeme nějaké navigační metody. A tím, jak se zlepšuje dostupnost a přesnost těch CT vyšetření a je ten screeningový program, tak pokud chceme ten nádor plic diagnostikovat seriózně, tak potřebujeme mít tady ty navigační metody. Máme C-rameno, čili skiagrafickou navigaci, a když ji zkombinujeme s tou ultrazvukovou navigací, tak ta výtěžnost je poměrně dobrá i u těch malých uzlů. Tak jsme schopni histologizovat uzly 1,5 cm. Čili představa je taková, že toho pacienta ušetříme invazivnějších vyšetření, to znamená nějakých chirurgických biopsí, transparietálních biopsí. Kdyby se zbavil s docentem Votrubou z Prahy, tak ten ti řekne, že vůbec jako dělat biopsii transparietální nebo transtorakální plic, že to vlastně není dobře, protože jsou studie, které uvádí, že v tom punkčním kanálu může dojít k metastatickému rozsevu. Takže je snaha prostě histologizovat zevnitř a histologizovat ideálně v jednom sezení. Problém je samozřejmě, že kdybychom ke každému pacientovi, který má ložisko plic, přistupovali tak, jak bychom chtěli, tak bychom dělali všechny vyšetření se všemi navigacemi a v celkové anestezii, což není reálné. Že? Čili naším úkolem je spíš asi víc přemýšlet, když vidíme pacienta s nějakým nálezem, jaký typ bronchoskopie mu vlastně dělat a víc to plánovat, protože dělat někomu bronchoskopii, kdo má periferní ložisko, kam se prostě nedostaneme, bez jakékoliv navigace nemá smysl. Tím toho člověka víceméně zbytečně zatížíme, takže já věřím, že když budeme mít na tom sálku ten REBUS a tedy ultrazvukovou sondu, kterou můžeme strčit do toho pracovního kanálu a najít si v té plíci to místo, které je nemocné a do toho ještě to C-rameno, tak v podstatě budeme mít to, co potřebujeme. EBUS, REBUS, to jsou vlastně poměrně specializovaná vyšetření. Potřebuje okresní nemocnice vůbec tato specializovaná vyšetření? To je zase otázka téměř filozofická, protože my jsme teď ve fázi té centrace. My jsme ve všem o něco pozadu, než je to západní zdravotnictví a teď běží jakási představa o tom, že všechno má být v centrech, že v centrech jsou ty velké počty výkonů a že je to vlastně dobře, protože jsou tam lidé, kteří to umí a tak dále. To jako myšlenka, která má rácio, dává to smysl. Na druhou stranu ty centra nejsou schopny pokryt tu péči komplexně, protože to je jako jedna z představ, jak bych řekl, restrukturalizace zdravotnictví je, že bude pár těch špičkových pracovišť, že pak budou takové ty, které budou ty pacienty jenom připravovat pro ty velké centra. Takže si myslím, že není reálné, že by ty centra byly schopny pokryt tu péči o všechny, i tu diagnostickou, myslím, část té hospitalizace. A jsou země, já nevím, Francie, Spojené státy, kde už se ta péče zase trochu decentralizuje, třeba ta onkologická, jo. Představa, že já nevím, pacient s nádorem plic bude dojíždět za chemoterapii prostě do Ostravy, když ji může dostat tady a je to paliativní chemoterapie, tak to je otázka, že? Čili ono už to vidíme i, že vznikají ty regionální onkologická centra a tak dále. A že se zase dostáváme zpátky do toho normálu, jo, protože vy jste třeba, nebo máme endoskopické centrum, že uvažuje se o něčem podobném i v rámci pneumologie, ten projekt je zpracovaný, ale je velice těžké to prostě prosadit z mnoha důvodů, protože každá akce vyvolá reakci. V pneumologii se setkáváme se spoustou infekčních chorob, například tuberkulózou. Jak skutečně blízko si myslíš, že jsi byl od nakažení třeba tuberkulózou? Já vždycky, když mám mít s nějakým pacientem na pokoj dělat vizitu, o kterém vím, že má tuberkulózu nebo má podezření, tak se nabalím do všeho možného a mám jako poměrně velký strach a myslím si, že moji kolegové to vnímají podobně. Tak já si myslím, že latentní tuberkulózu máme asi všichni, jakože kdybychom si dělali kvantiferon nebo jiný test tohohle typu, tak bychom asi pozitivní byli, což je v pořádku, to je tak všude na celém světě. A
jako tubery se člověk asi bojí v době, kdy je sám nemocný, oslabený, je prostě nějakým způsobem pro to onemocnění rizikový. Samozřejmě dostat může každý z nás. Ta nakažlivost není v podstatě velká, tak jak se říká 8 hodin kontakt těsný u otevřené mikroskopicky pozitivní tubery, 40 hodin u té kultivačně pozitivní. To my v podstatě v běžném životě nezažíváme, pokud necestujeme do Sydney letecky, že? A já si myslím, že ty mykobakteria jsou prostě, nebo ti pacienti s nimi přichází, je otázka, do jaké míry je to snížení té incidence tuberkulózy u nás dané všemi těmi zdravotnickými opatřeními, protože to byla primárně nemoc, která souvisela s tím sociálním stavem obyvatelstva, že žili v malých prostorech se zvířaty, že dohromady byla špatná úroveň výživy a tak dále, takže to, že ta tuberkulóza klesla v té incidenci, prostě po druhé světové válce souviselo s celkovým zlepšením socioekonomickým populace. Je to dobře léčitelné onemocnění, my se nesetkáváme s těmi multirezistentními formami tolik, to je spíš otázka toho zemí bývalého Sovětského svazu nebo Asie, takže jako tubery se člověk může bát v čem? No tak změnila se už vyhláška, je to onemocnění, které se nemusí léčit za hospitalizace, což je novinka, která platí teď nevím, jestli 2 roky zhruba, kdy víme, že už nemusíme, dříve bychom i tebe museli zavřít na úvodní část léčby do léčebny, což nedává moc smysl. Tady to nařízení už neplatilo od 70. 80. let v západní Evropě, u nás z nějakého důvodu zůstalo, teď se to naštěstí prolomilo, takže to onemocnění je stigmatizující, když ti někdo řekne, že má tuberkulózu, tak se na něho budeš dívat tak trochu jako, když je vylečený, že je tikající bomba, protože si z té medicíny pamatuju, že ty mykobakteria persistují dlouho, že tě přežijou, že? Ale tubery se jako bát, no tak nebojíme se. Nebo já se jako, máme pacienty třeba 4 za rok, kteří tuberu mají, a jen se bronchoskopoval pacienta s otevřenou tuberou, což byla teda moje hloupost, že jsme si to neověřili dopředu, ale já nevím, já jsem si rentgen plic nedělal už hrozně dlouho. Existuje nějaká finanční kompenzace za to infekční riziko v pneumologii? Určitě. Obecně si myslím, že v těch provozech je to v té vyhlášce, já ti přesně neřeknu, ale lidé, kteří pracují v tom zvýšeném biologickém riziku, tak nějaký příplatek mají, není to žádná sláva. Ale dříve, myslím, dokonce měli pneumologové delší dovolené, to už neplatí, to mají, myslím, jenom radiologové, co si tak pamatuju, ale příplatek za to je to v pořádku. Ondro, ty jsi loni šel pojď do Santiago de Compostely k ostatkům svatého Jakuba. V roce 1985 podniklo svatojakubskou pouť 650 lidí. V roce 2022, to jsou vlastně oficiální statistiky, to bylo už 437 000 lidí. Dá se absolvováním této trasy nebo takové cesty najít vlastně to, co člověk hledá, nebo už je to komerční záležitost? Je asi otázka, co od toho hledáš. Já jsem o svatojakubské pouti poprvé slyšel, myslím, v roce 2010, kdy jsem viděl film Cesta s Martinem Sheenem, což je mimochodem moc hezký film, který se opravdu natáčel v té lokalitě, na té francouzské cestě. Tak to mě oslovilo. Já jsem v tom nic extra spirituálního nehledal. Já jsem v tom hledal pouze to, co zažíváš při těch dlouhých pochodech, to znamená opravdu vyčištění hlavy, nějaké zapomenutí toho, co jsi, kde jsi a tak dále. Takže to se mi na té cestě splnilo. Je pravda, že tak jako to je asi zase vliv těch sociálních sítí a toho, jak se dneska všechny informace roznesou. Stalo se to velice populárním, hlavně ta portugalská cesta, která je nejjednodušší, ta část Porto Compostela, to je nějakých necelých 300 kilometrů, myslím. Tam je to už dost komerční a já jsem naštěstí šel teď tu Camino Primitivo, což je cesta, kterou ukončí, myslím, 27 000 lidí ročně, čili poměrně málo. Ta je docela pustá a syrová, bych řekl, proti té portugalské cestě, takže já jsem tam asi našel to, co jsem chtěl, jako jo, to není, já si myslím, že to dneska není o nějakém spirituálním propojení s Bohem, ale je to spíše propojení se sebou samým. Návrat ke kořenům. Co si myslíš o sabatiklu, tedy o jakýmsi tvůrčím volnu? Je na něco takového v profesi nebo té kariéře lékaře vůbec místa? Tak to by si to musel pozvat někoho jiného, dobře víš koho. Já si myslím, že to je zajímavý fenomén, který je běžný třeba v těch akademických kruzích amerických. Určitě to může být fajn, mě by to vnitřně taky asi lákalo vyzkoušet si něco takového. Nevím, jak moc oni to tráví tvůrčím způsobem, jestli cestování je tvůrčí způsob. Pravděpodobně ano, ale myslím si, že v těch učitelských profesích nebo v profesích, kde pracuji s lidmi, to svůj smysl má. No. Je otázka,
kdyby si ho vzali všichni, tak kdo by tu zdravotní péči zajišťoval, to je druhá věc. Ale jako zní to zajímavě, myslím si, že se můžeš dostat do fáze, kdy to třeba potřebuješ. Je otázka, jestli nějakou analogii sabatiklu není třeba britský přístup, kdy lékaři po 50 se prakticky neslouží nebo nejsou přítomní v nemocnici. To si myslím, že by mělo jako v noci nebo mimo pracovní dobu. To si myslím, že by mělo téměř stejný rozměr jako sabatikl za mě. No. Na závěr bych se chtěl věnovat vyhlídkám do budoucna. Kromě toho, co jsme tady už vlastně probrali, jaká je tvoje vize plicního oddělení nemocnice ve Frýdku Místku? Dobrá otázka. Vize, nebudu to říkat úplně politicky, je taková, abychom měli všechno, co potřebujeme, což pravděpodobně už v tomto roce mít budeme. To znamená, co se týče přístrojové techniky, abychom měli dostatek lékařů, které to bude bavit, aby se nám podařilo na té lokální úrovni, ať už nemocnice, město, trochu změnit image toho plicního oddělení, protože se vždycky bralo jako, to je oddělení, které je trošičku mimo ten mainstream, nebo v něčem je svérázné, nechci ho nějakým způsobem hanit, to ne, to bych se střílel do vlastní nohy. Ale abychom zachytili ty trendy, které si myslím, že jsme minimálně v té endoskopii zachytili, a aby se u nás dobře pracovalo a aby u nás lidi pracovat chtěli. To je asi základ. Já jsem dost na ty vztahy. Já si myslím, že peníze, jak jsme se bavili před chvíli, už dneska nikoho nezajímají. V podstatě všichni jsou placeni poměrně dobře, ale já se třeba rád do té práce těším nebo do ní chodím rád. Pro mě je nejdrsnější představa, že bych šel někam, kde bych dostal 500 000 měsíčně, ale nebavilo by mě tam, pracoval bych s lidmi, kteří mi vadí a neviděl bych smysl té práce. Výhodou naší práce je, že my jako nikdy nemůžeme říct, že nevíme, proč to děláme. Pokud nás poslouchá nějaký zájemce případný, co mu vlastně můžeš nebo můžete nabídnout? Tak to všechno, co jsem zmínil, to znamená mladý, sympatický kolektiv, to, že se někam posouváme, ono je asi něco jiného, když nastoupíš do pracoviště, kde už všechno funguje a kde ta změna není tak dramatická, kde už to je všechno nastaveno. Já si myslím, že je fajn být u něčeho, co se vyvíjí a co se posouvá dopředu. To svého času bylo i gastrocentrum, že? Kde se to posouvalo rapidně dopředu a je to asi fajn zážitek a myslím si, že jsme velice demokratičtí. Každý, kdo s čím přijde, tak je vyslyšen a přemýšlíme nad tím, jezdíme dívat se, jak se dělají věci jinde a tak si myslím, že nabízíme relativně slušnou kariéru. Ale to je samozřejmě na posouzení už té druhé strany. Ondro, já ti moc krát děkuju. Děkuji rovněž našim posluchačům, že doposlouchali až do této chvíle. Pokud se vám tento díl líbil, nezapomeňte lajkovat, komentovat a sdílet. Mějte se krásně a na viděnou zase příště. Děkuji za pozvání.